Dobrý den, u dnešního videa si ukážeme, co umí nový Firma Designer a jak se s ním pracuje. Ve verzi 2.0 jsme zjednodušili ovládání a také zkrátili dobu na vygenerování dokladu. Nově je zde možnost pracovat s několika novými agendami. Video je určeno nejen pro ty, kteří by rádi viděli, jak Signer funguje, ale také pro ty, kteří už Signer mají a chtěli by aktualizovat na novou verzi. Připravil jsem zde dvě videjky, na kterých si ukážeme podepsání dokladu. Vlastní podepsání je velice jednoduché, stačí vybrat ten doklad, který chcete podepsat. Kliknete na podpis výdejka v tomto případě. Zobrazí se náhled té tiskové sestavy a zobrazí se nám i na tom tabletu. Jakmile je na tabletu, tak klient jenom podepíše a potvrdí. Jakmile potvrdí, počítač načte ten podpis, vytvoří tiskovou sestavu s tím podpisem a tu vy si můžete zobrazit. Takže to je celé, je to takto jednoduché. Automaticky může ještě proběhnout buď odeslání na e-mail té tiskové sestavy toho klienta, a nebo vytištění na tiskárně. Ta vlastní tisková sestava se potom ještě ukládá tady, takže tady kdykoliv se můžete na to PDF podívat, na to podepsané, ono tady zůstane uložené. Pokud bychom chtěli podepsat další dokument, tak zase postup stejný, kliknu na ten dokument, dám podepsat, opět se mi to objeví v náhledu a na tom tabletu. Podepíšu, potvrdím a je dokončeno. Pokud byste chtěli více informací o tomto produktu, tak je najdete na našich stránkách upes.cz pod rozšíření pro pohodu, vytěžování dokumentů a archivace, tady najdete tento článek a tady je vidět, jaké aktuální dokumenty to umí podepisovat. Samozřejmě možné to ještě rozšířit o další. Děkuji za pozornost.